Opět jsem si všechno vrátil na výchozí hodnoty, to znamená, že tady nám v tuto chvíli nic nechybí. A ještě bych vám chtěl ukázat jeden způsob zápisu, někomu by třeba tohleto přišlo moc dlouhavé definovat takhle defaultní hodnoty, takže já si tohleto zakomentuju. V tuhletu chvíli, když si to zakomentujeme, tak pochopitelně defaultní hodnoty nemáme k dispozici, takže když jsme zakomentovali v obrázek, tak se prostě nezobrazí. Ale vy tyhle ty defaultní hodnoty můžete napsat rovnou sem. A to je právě ten důvod, proč my to tady vlastně máme takhle krásně rozložené, to image title price, že vy tady vlastně můžete použít logický operátor nebo, jestli si vzpomínáte. JavaScript má ty hlavní operátory, ty logické a zároveň, a potom ten druhý je nebo. Takže já řeknu, prosím tě, nacpi tam title, nebo, to znamená, že pokud ten title není, tak nebo pravý alt a dvojité V jsou tyhle ty svislítka, pravý alt a dvojité V. A pokud tam není ten title, tak tam dej, co jsme tam měli, defaultní název. Ano, takže tímhle tím si vlastně pohlídáte, kontrolu defaultní název, skutečně. Tímhle tím si pohlídáte, že buď se tam doplní title, pokud je k dispozici, a pokud ne, tak se tam dá defaultní název. Pojďme to schválně vyzkoušet, zase u té naší třetí knihy. Title není k dispozici, vidíte, defaultní název. Ano, krásně to funguje, super. No a stejně tak, to uděláme tady, takže image, pravý alt a dvojité V dvakrát, a pokud není image, tak tam prosím tě dej ten default image, to je ten, který jsme si naloadovali tady, a pokud není price, tak tam prosím tě dej, kolik jsme tam dávali, tisícovku, že? Tak. Jo, takže jsme je doplnili rovnou sem přes operátor nebo. Vidíte, tady to máme zakomentovat. A dělá to úplně to samý. Takže jestli vám vyhovuje, jestli to spíš psát takhle níž, tak určitě můžete. Pokud byste to chtěli psát do toho, taky můžete. Kód se stává maličko nepřehledný, jo, záleží. To už je na každém z nás, jestli nám to přijde nepřehledný. No, tady to není zas tak hrozný. Takže pojďme si to jenom ještě vyzkoušet, jestli to funguje, takže price dám pryč. Víte, mám tady tisícovku, super. Když dám title pryč, tak bych tady měl mít defaultní název. A když dám image pryč, nahoru nebude v datech, tak se zase doplní výchozí obrázek. Super. Takže já myslím, že nám to krásně funguje. Tady jenom ještě doplním, pokud vám fungují ty zkratky jako RAFSE a podobně, tak pokud byste tyhle ty props types někde chtěli psát, tak já si tady jenom udělám jenom v rychlosti mytest.js, a pokud vám fungují tadyhle RAFSE, to je pro doplnění ty komponenty, tak tady ještě byste měli mít RAFSP. A když to dáte, tak si všimněte, že se doplní jenom mytest, jo, všechno tak, jak jsme potřebovali, zase reakci můžete smáznout. A všimněte si, že kromě té komponenty, to tady toho a tady toho, se ještě doplní, rovno se naimportuje to prop types a rovno to tady máme připravený. mytest.prop types a tady prostě jenom jedete ty vnitřní hodnoty, které chcete otestovat. To znamená, jinak řečeno, jenom tohle to tady vyplňujete. Takže pokud vám funguje tyhle ty zkratky, a jak jsem říkal, tyhle ty zkratky vám fungují pouze v případě, že máte nainstalovaný tenhle ten doplněk, takže tady ikonka čtverečků, tady doplněk ES7 blablabla, nainstalovat a mělo by vám to fungovat. Tak, takže to jenom pro urychlení, kdybyste něco takového potřebovali. Tak, já si teď tohleto, nebo já si to tady nechám. No, můžu tam nechat, to je úplně jedno. Tak, takže doufám, že tohleto bylo pochopitelné, že je to jenom jiný zápis, takže na vás, jestli budete používat tenhle ten zápis, a nebo se vám líbí tenhle ten.